já vás vítám u dnešního videa s trochu mokrou, ještě zbytkáčo duhovou hlavou. A dlouho nebylo video, nebo na moje poměry nebylo dlouho, ale byl Pride, byla tu naprosto věcí okolo a ještě se toho dostane, takže teď si myslím, že do konce prázdnin to bude ještě takový rozházený. Ale já jsem se tady vypsala asi 3 nebo 4 body nebo otázky, které se od toho Prideu tak nějak začaly opakovat, nějak se nám jako začaly množit a já bych docela ráda na ně odpověděla. Jako první otázka, která se vlastně netýká Prideu, ale spíš ty přednášky, kterou jsem dělala před Pridem a potom ještě vlastně bude za 14 dní na plzeňském Prideu. Tak se hromadily otázky typu, jak teda budeme pokračovat dál, co ty přednášky jako potom a tak. A já bych to řekla asi úplně jednoduše, já nevím. Nevím. Protože ten projekt sotva skončil, nebo sotva, už je to skoro 2 měsíce, ale pro mě je to chvilka, protože jsem donedávna dodělávala grafy, různé statistiky a tu závěrečnou zprávu. A teď jsem ráda, že mám chvilku klid a mohla jsem se věnovat jiným věcem, ale určitě to nenechám ležet ladem ty přednášky a určitě se to nějak jakoby pohne, ale chce to prostě čas, chce to čas a ten já momentálně nemám. Nevím co s tím, nevím jestli to někomu předáme, schováme se pod nějakou organizaci nebo něco podobného, ale chci to nějak udělat, chci to nějak vyřešit, ale až od září, až se to trošičku uklidní. Tak. Jako další nám chodí hodně otázek, co se týče přímo Prideu, jaký na to mám názor, jestli jsem byla, nebyla a takhle, tak ty jestli se zeptají, jestli jsem byla nebo nebyla, si myslím, že nás moc nesledujou, protože jsem byla, byli jsme s kolegama, bylo nás víc, udělali jsme sraz, bylo nás zase dohromady za tím alegorickým vozem nějakých 50, pak už ke konci. Bylo to super, měli jsme vyhrazený vlastní místo za alegorickým vozem Microsoftu. Takže to bylo super, že jsme tam měli takový i svůj koutek. Úžasná atmosféra, úžasný lidi, ale teda 2 věci mě trošku zklamaly, ale to za to nemůže ani Prague Pride, ani organizace, ani nic, ale jedna věc je teda to, že vlastně byla půlka toho Václaváku jakoby uzavřená, bylo to tam takový stísněný, proto se šlo vlastně tím hořejškem. Asi jenom jsem nějak už jako zvyklá za ty 4 roky, co tam chodím na tu jinou trasu, tak mi to nějak prostě nepřišlo tak komfortní, nevím. Chvilku ta ulička byla úzká, chvilku zase byla hrozně široká, blokovali jsme tam vlastně asi 3x dohromady tramvaje. Nepřišlo mi to úplně tak jako komfortní, ale to je jenom jako můj osobní názor, za to nikdo nemůže, že se tam něco přestavuje a doufám, že příští rok už půjdeme zase klasicky s plotkem okolo Paládia. Tak a druhá věc, která mě zklamala a myslím si, že až ji uslyšíte, tak si řeknete, že jsem magor, tak je to, že mi to tam přišlo tenhle rok strašně klidný. Já jsem asi člověk, který nemá rád úplně takový ty klasický klidný situace, kde je to vlastně celý v klidu. A už jenom to, že vlastně ty křesťané, co jsou vždycky nahoře okolo koně, tak potom byl vlastně ještě jeden křesťan vždycky tak jako v půlce, takový fousatý s tím velkým transparentem, kdo tam byl minimálně jednou, tak ho zná, Sodoma, Gomora, homosex je hřích nebo něco takového. A tam vždycky měl tam megafon a hulákal tam. Ale zase na druhou stranu byl docela otevřený nějaký konverzace, dal se tam s ním bavit a vypadal jako člověk, působil jako člověk. Jo, s jinýma názorama, ale člověk. No, tenhle rok to bylo udělaný tak, že všichni nahnali do takového malého hloučku. Všechny ty křesťany, jemu sebrali megafon a obklíčili je policajti. A my jsme vlastně se od něho museli držet nějaký 3metrový odstup, jako by jsme jim asi všem chtěli vyškrábat oči, já nevím. Mluvili nebo střídali se tam u mikrofonu takový lidi, který vypadají jak, nevím, jak z doby mojí prababičky, prostě i názorama i tím a byly takový samý docela zvláštní existence a říkala jsem si, že v tom průvodu by jim to asi slušilo více, že by se cítili víc komfortnější, protože určitě nezapadají do takového toho mainstreamu a stereotypu, některý tam opravdu byly vizory, že by se jich člověk lek a myslím, že v tom průvodu by jim to slušilo víc. Ale mrzelo mě, že třeba zrovna tomu jednomu, co tam vždycky hlásal s tím transparentem, tak tomu sebrali megafon, ten vůbec jako nic tam nedělal a jenom držel ceduly. Přesto bylo furt jako vidět, že chci něco říkat a tak, takže to mě docela zklamalo, mrzelo, protože
sice mám nějaký svůj názor, ale na druhou stranu mě baví poslouchat a nasávat nějaký jiný názory. A s ním se dalo docela konverzovat. Jo, stejně jsme vždycky u toho skončili, že jsme feťáci, že skončíme v pekle, ale nějakým způsobem se s ním dalo konverzovat. Za to tady se skonverzovat nedalo, protože oni mluvili do mikrofonu, pak tam byla hradba z policajtů, pak jsme teprve byli my, když jsme se přiblížili moc k těm policajtům, už nás odháněli. A přišlo mi to takový to, že to byly vlastně dvě úplně jiný akce. Jo, oni se tam přišli zahulákat, my jsme se tam přišli prostě projít a oslavit si ten den. A nebylo to vůbec jakoby propojený. Což se navazuje na druhou věc, a to jsou náckové. Což teda, ano, jsem asi divná, uznávám. Mě vždycky hrozně baví, jak jsou ty náckové úplně vytočený, úplně maximálně vytočený. A to je takové úplně to primitivní vytočení, jo? Já nevím, jak to je, ale oni zvedají prostředníčky, hulákají z prostý slova. Jsou úplně rudý, naběhlý žíly. A mě to hrozně baví. Proč? Protože my jsme úplně v klidu, jo? Ty lidi tam mě usmívají, mávají jim, posílají pusinky. Ty náckové jsou úplně prostě naběhlý žíly a úplně rudý a jediný, co můžu udělat, je zvednout ten prostředníček. nevím, čím to je, ale prostě to tak je. No. A s tím se teda pojí jedna věc, na kterou tady někde na mě jako vytáh na Facebooku, je to pravda, já se tím netajím, tak jsem chodila s náckem přes rok a s některýma, pozorňu, s některýma těma názorama se docela stotožňuju. Jo, rozhodně ne se všema a taky se nestotožňuji s tím, že tvrdí, že poslouchají Ortela, jsou za Ortelem a Ortel, že je nějaký homofob. Já si myslím, že Ortel je vlastenec, pokud se bavíme o Tomáši Ortelovi. A nikdy, je možný, že jsem to jenom nepostřehla, ale nikdy jsem nepostřehla nějakou přímou narážku na homosexuály. Na spoustu dalších věcí a lidí jo, ale na homosexuály rozhodně ne. A i vím, že skupina duhových zastánců Ortelu nám normálně šla v průvodu. Takže myslím si, že to každý bere z toho, jak on si to chce vyložit a z toho, jak jemu se to líbí. Ale přesto ta pravda je někde v půlce. Takže je pravda, že jsem chodila s náckem rozhodně. A už asi 2 roky se hecuju k tomu, že si napíšu takový velký transparent, napíšu si na něj, s jedním z vás jsem spala. A vyvěsím jim to tam takhle a budu tam s tím takhle chvilku tancovat před těma náckama. Tak se maximálně pozabíjí mezi sebou. To byly asi takový 3-4 nejčastější body, ke kterým já jsem se nějak chtěla vyjádřit. Já vám popřeju krásný zbytek prázdnin, ještě si ho užijte. A doufám, že co nejdřív se u nějakého dalšího videa uvidíme. Ahoj!